Tak vás opět vítám na mém kanále YouTube, kdy jde o malou formalitku. Přesouvám se z existenčních důvodů z Twitche na Trovo a D-Live. Na oba dva mé kanály streamovací budete mít důle popisek. Ale i tak budu na Twitchi. Dávám důle popisek, ale nebudu tam už streamovat. Na tomto kanále nebudu streamovat na Twitchi. Nebudu na ně streamovat. Na Trovo a D-Live budu. Tak se tam uvidíme. Čauky, broučci.